Čau, já vás zdravím u dalších DaVinci tipů. Určitě to znáte taky, pokud často střiháte, potřebujete upravit dílku audiostopy nezávisle na videu, anebo v obráceně. Ten proces odlinkování, přelinkování, prostě složitý. Přitom je jedno tlačítko, který vám ten proces velice usnadní. Jdeme si ukázat jak a který to je. Jdeme do DaVinci. Já už mám tady v DaVinci otevřený projekt na deník, poslední epizodu a typický příklad, kdy chci upravovat zvlášť audio a zvlášť videostopu, jejich dílky, jsou takzvaný J-cuty, L-cuty, mluvili jsme o tom, když chcete prostě, aby audio z následujícího klipu už zaznělo pod tím předešlým. Tady je typický tenhle příklad, kdy já tady mám nějaký B-roll a tady v tomhle tom už mluvím. A já nechci, aby to začalo tak, že se střihne a já začnu mluvit. Chci, aby tenhle první klip přešel kousek do tohohle klipu, vlastně nahradil tenhle a to audio už tam znělo. Samozřejmě v tuhle chvíli já mám tyhle dva klipy, ten audio s tím videem linklý nebo spojený dohromady. Můžu udělat několik věcí. Trošku složitější je to, že tady nahoře vlastně všechny tyhle klipy odlinknu, to znamená, veškerý audio není spojený s videem. Pozor na to, teďka můžu označovat každou tu část zvlášť, můžu s nima hejbat. DaVinci mi říká, že se mi pohnuly ty klipy. Pozor na to, může tam rychle vzniknout nějaký bordel, že si chcete udělat třeba jenom to, že teď uděláte tohleto a zpátky to linknete. Pokud to nelinknete, může se stát, že začnete stříhat video a rozhází se vám audio. Velice snadno, pozor na to, ať vám tam nevznikne nějaký bordel. Ale dá se to, tohle vlastně odlinknete veškerý audio video stopy. Dá se to udělat tak, že když máte spojený vlastně tyhle klipy, to znamená video a audio, kliknete pravým tlačítkem, tak si odlinknete ty klipy. Tady dáte link clips, odznačíte a v tu chvíli vlastně pracujete s každým zvlášť a zase můžete udělat to, že přes to mluvený slovo jde ještě ten B-roll a pak začínáte prvé ten střih. Zase je to nějaký klinknutí, pozor na to, ty klipy, když uděláte tohleto, můžete zpátky pomocí komand označit a linknout je a už se zase chovají jako jeden, jenom to, že začíná trošku to audio dřív než to video. Já to vrátím zpátky. Ale abych tam nemusel takhle bambilionkrát klikat, odznačovat, abych na to nezapomněl, tak velice jednoduše ten střih, to, že prodloužím tohleto na úkor tohoto videa, ten klip a zůstane mi ta audiostopa, udělám, když si stisknu klávesu Options na Macu a ten střih takhle posunu. Ono mi to bere, v tu chvíli mi vlastně odpáruje tohleto video od toho audia a můžu s ním pracovat, aniž by se mi pohnulo. Ale ve chvíli, kdy zase kliknu prostě na na to video nebo to audio, tak jsou spárovaný samozřejmě. Takže pomocí Options můžu udělat to, že pracuju zvlášť s videem a zvlášť s audiem, aniž bych to tady odlinkovával nebo pravým tlačítkem na to, prostě zmačknu Options a můžu si potahat dílku samotného videa. Samozřejmě to funguje i v obráceně. To znamená, že když si kliknu Options, držím, tak můžu upravovat audio zvlášť. Jo, zase funguje to tak, že nezávazně na to video můžu natáhnout dílku toho audia a třeba protáhnout to, že bych chtěl tady to audio, aby začínalo už pod tímhle klipem, tak to udělat takhle obráceně. Kdybych chtěl pohnout tím audiem celým, zmačknu Shift Options a vlastně se mi pohne to audio oproti tomu videu, když bych to chtěl nějakým stylem takhle jako rozhašit, ale tady mi DaVinci říká, že vlastně skoro o vteřinu mám posunutý, to audio začne dřív a tady už mi samozřejmě nebude sedět do pusy to, co říkám. Znamená, vrátím to zpátky, ale i tímhle s tím stylem se dá to audio pohnout, ale pozor, rozhodí se vám video, audio, stopa. To znamená, pomocí Options velice snadno potáhnu a můžu nezávisle audio a video vlastně takhle velice rychle stříhat, takhle velice rychle dělat ty J-cuty, L-cuty, o kterých jsme se bavili. Zase velice jednoduchý, jedno tlačítko, urychlí to, usnadní to, ten proces toho střihání, zbytečný kliky to ukrátí, prostě zjednodušení. Jenom o něm vědět a začít ho používat. Mějte se krásně, ať to střihá, ať to natáčí, uvidíme se u dalších DaVinci tipů. Ciao.